Ahoj, opět jsem hlásí doktor Z s dalším videem z hry Nebukadnézar. My budeme pokračovat tady v naší mapě, respektive za chvilku přeskočíme na mapu novou, protože tuhle jsme dohráli na streamu. A jenom se tady mrkneme na další mechaniky, které si představíme a tak nějak pokusím se zhodnotit na závěr, teda jako nějak dát sformovat myšlenky k téhle hře, která zatím zdá se býti čím déle jí hraju, tím více problémů s ní mám. Bohužel, to tak musím říct, i jsem doplnil recenzi, změnil doporučení a je to škoda, protože ten potenciál je tady velký, jen je nevyužit, je to nenaplněno a snad se jim to povede ještě zlepšit, ale no, povíme si o tom dál. Takže my jsme skončili tak nějak fungováním lidíček. Já už mám splněno na téhle mapě, my jsme šli na další mapu. Já už mám tady populace až moc, možná zbytečně, ale vlastně ani ne. Takže jsme si řekli, jak fungují přepravci, řetězce, jak fungují lidíčky, co chtějí a tak dále. Myslím, že jsme si neřekli ještě další lidičky, protože vy tu budete mít více typů lidí. Jednak jsou zde rolníci, kteří bydlí v těch základních domech, které můžete upgradeovat. To jsme si ukazovali minule, to je dům, že jo, když ho postavím, tak z toho bude chatrč, pak se to postupně upgradeuje na nějaký chudej dům, tady by měly být i řetězce, chudej dům, jo, jakmile tomu dodáme chleba a mléko, jakmile tomu pak dodáme ještě keramiku a vodu, bude z toho běžnej dům. Nevím, jestli jsou pak další nějaký ještě, je možný, že jsou pak ještě další. Je možný, že jsou pak ještě další úrovně, ale na téhle mapě to není prostě odemknutý. No. To je jeden z těch problémů, který tady mám, že máte kampaň, jednu jedinou kampaň v celé té hře, která má nějakých, myslím, že 16 misí by měla mít, ale někde jsem četl, že má snad jenom 13 misí, takže teď si nejsem jistý, protože vy ty mise nevidíte, kolik jich tam ve skutečnosti je. Jo, odemykáte je jednu za druhou, takže já teďka vidím aktuálně jako 6 misí, protože už je mám, jakoby, už jsem se k ním dostal, ale nevím, jestli náhodou tam prostě není 13, 16, nebo kolik na mě čeká misí. Nevidím. Mohlo by to tam být takovou zamknutý, že jo, že to nemůžu hrát, ale aspoň nevidím, kolik tam je. Škoda. Za druhý, bug stále tady je. Náhodně se zesilující už se to zase stišilo. Náhodně se to zesiluje, stišuje. Prostě dva dny od vydání, vyšly dva peče nějaký, ani jeden to neopravil. Nevím, co dělají. Nemůžu to najít asi. Nebo jestli to jenom u mě tahle chyba, nevím, ale tenhle problém s tím mám od začátku, už od 0.5 verze, co byla před vydáním. Takže to je tohle. My zde máme vily. Vila je, tam bydlí měšťanstvo, pokud se nepletu. Ano, měšťanstvo, proto já nemám uplatnění. To bude asi pracovat v nějakých jako lepších pozicích, které se vám zase odemknou dál. A to je přesně to, co jsem chtěl ještě dopovědět. Máte 16, řekněme, že máte 16 misí v té kampani, OK. Ale v prvních pěti, za A, je to tutoriál prvních pět. Za B, v prvních pěti zdaleka nemáte odemknutou celou hru. A myslím, že ani v té šestý ještě není všechno odemknutý. V té šestý, co se mi odemkne navíc, je měď a šperky nebo klenoty, nebo co to je. A plus se mi odemkne jedna nová budova a dvě další dekorace. Takže začínám se blížit k polovině jakoby misí, které v téhle hře jsou, a ještě jsem neodemkl ani celou hru. Jo. To je, nehledě na to, že ta hra prostě nejde do hloubky dostatečně a ještě jste omezení v prvních asi 6 misích takovým způsobem. A to je prostě, já nevím, to mi přijde jako zásadní chyba. Máme vilu, vila v základu je, tam nikdo nebydlí. Když postavíte vilu, řekněme ji postavíme tady, v chatrči vám bydlí lidi, a nepotřebují k tomu vůbec nic. Jo? V chatrči bydlejí lidi, 32 lidí, myslím, že, a nepotřebují vůbec nic. Když postavíme vilu, třeba zde, tak tam nebude bydlet nikdo, 0 z 0. Když postavíme chatrč, třeba zde, já to stavím schválně takhle bokem, protože tady mám zásobování pro tyhle, takže by to mohlo jako zkreslit to, a tady mám zásobování zase pro tyhle, tak by to taky mohlo zkreslit, takže to stavím takhle na přeskáčku. Jo, tady se vejde až 30 lidí a už tam jdou, už se tam nastěhovali, už je tam 30 lidí, takže tady těm nepotřebujete dodat nic.
těmhle na té první úrovni tam nikdo prostě bydlet nebude. Tam prostě nikdo bydlet nebude. Takže si to musíte vylepšit. Jak to vylepšíte? No vylepšíte to pomocí surovin samozřejmě zase. Takže tihle ti měšťané požadují po vás trošku jiný suroviny. Nechtějí vůbec nic z toho, co chtějí rolníci, ale chtějí datle a chtějí ryby. Datle, ten princip je absolutně stejný jako u pšenice. Máte rostlinnou farmu, stejně zase 18 políček, přepravce, tvoří se to, dáte to do skladu. Teď vzhledem k tomu, že já to mám teda tady bokem, tak mám ve skladu zde a pak mám sklad zde. Mezi těma dvouma skladama jezdí karavany. Tak aktualizujeme jenom cestu. Tady jezdí karavany, která tahle vozí 20 datlí sem, 20 datlí tam, to ne, jenom sem, jedním směrem. No a tady je tržiště a abyste zásobovali vilu těma surovinama, které oni mají rádi, tak potřebujete běžné tržiště. Nestačí vám už chudý tržiště, takže máte běžný tržiště. Běžným tržiště totiž můžete naverbovat prodejce, kteří budou prodávat tyhle ty special suroviny, jako datle, ryby a pak další, který zatím stále nemáte odemknuté. A funguje to stejně jako u chleba, mlíka a tak dále. Nastavíte jim cesty, když si koukneme, máme nastavenou cestu, oni to tady obcházejí a tak dále a tak dále. To samé ryby. Ryby se chytají samozřejmě jak jinak než ve vodě. Tady postavíte rybáře, tady zase mám sklad. Do skladu to, tady máme, myslím, že i plno 10 ryb, že v každé chatce a mám nadprodukci obrovskou. Uskladňují to přepravci tady. Karavana jde, vezme to, převeze to sem, odsaď si to vezme, tržiště, roznese to mezi lidi. Úplně stejná mechanika jako s tímhle. Nic, žádná změna. Dále jsme udělali, to už jsem dělal asi předtím, keramiku, že jo, druhé, tady ten běžný dům už vyžaduje keramiku. Máme důl na jíl, v dole na jíl těží jíl, ten přenášíme do skladu, tady máme jeden sklad, tady máme pak myslím, že druhý sklad, ano. Tam se to uskladňuje, odsud si to berou zase přepravci z keramických dílen a z jílu dělají keramiku, keramiku se pak přenáší do tohohle skladu. A z jílu můžete dělat ještě cihly, to máme zase uskladněný tady a tady. A cihly se používají ke stavbě těchto z těch krásných chrámů. To je skvělá mechanika, která tady je, ovšem mám s ní zase spoustu dalších problémů, který si taky povíme ještě, jestli to stihnu všechno sem nacpat do tohohle videa. Takže to cihly používáme ke stavbě těchto chrámů, nevím ještě ke všemu, čemu se budou používat v budoucnu dalších mapách, ale dají se použít taky k obchodu. Obchod, to je taková jako zajímavá mechanika tady, protože všechno tohle je zatím úplně stejný. Jo? Jsme si už vysvětlili. Obchod, mechanika, kdy máte přístav. Přístav funguje jako spojení mezi dalšími městy, které jsou někde jako mimo váš dosah. Tady máme mapu. Si klikneme na přístav, tak vidíme mapu a mapa nám znázorňuje města, která jsou tady v našem sousedství. Jo, další mapa nám ještě odemkne jedno další město. Úžasný. A zde vlastně je jiný způsob, jak si vydělat peníze. Nevím, jestli do budoucna přibude nějaký další, ale v současné chvíli na téhle pátý a šestý mapě je jediný způsob, jak si vydělat peníze, je obchodem. Jak to funguje? Funguje to tak, že tahle města musíte nějakým způsobem, řekněme, odemknout, aby s váma chtěla vůbec obchodovat. To uděláte tak, že buď to za A máte dostatečně vysokou prestiž, aby vůbec s váma chtěli jako mluvit, a nebo jim na prestiži nezáleží a stačí jim poslat nějaký věci. Myslím, že tady tomu Uruku stačilo poslat keramiku nějakou 30, 50, 40, něco takového, keramiky. To stačí, abyste měli v takhle ve skladišti u přístavu. Ten přístav má nějaký dosah, což je tohle. V tom dosahu, když máte umístěná skladiště, tak ten přístav z nich může brát suroviny a prodávat je, obchodovat s nima. Ať už je importovat nebo je exportovat. Vy můžete i nakupovat, nemusíte jenom prodávat. Takže to je tohle. My tu máme skladiště s keramikou, do kterého karavana dováží keramiku z tohohle skladiště, ano? Takže abychom to zrekapitulovali, těžíme jíl, uskladníme zde, ten převezou do dílny,
z ní udělej keramiku, tu převezou přepravci zde, karavana z tohodle skladiště převeze keramiku sem. A taky trhovec, kde je trhovec? Tady je trhovec, si vezme z tohohle skladiště keramiku a prodává ji lidem. Jo? Takhle je to rozvětvený. Takže když se podívám, jo, tady teďka přijela tahle loď, mi koupila keramiku. Když se podíváme ještě na ten obchod, takže Uruk chce keramiku. Co tady máme? To je export. Takže tohle chce ten Uruk nakupovat, respektive tohle můžeme my prodávat. To, co je na téhle straně, my prodáváme, nebo můžeme prodávat tomu městu, to, co je na téhle straně, můžeme nakupovat toho města. O tohle města nemůžeme nakupovat nic. Myslím, že tady můžeme třeba u tohle Nippuru můžeme nakupovat cihly, tady můžeme, a oni chtějí zase obilí. V Uru oni chtějí cihly a keramiku, nebočkej, já jsem klikl bokem, tady. V Uru chtějí cihly, v Tel Ukair chtějí obilí a datle. Jo? Takže takhle to funguje, takhle vidíte, co, kde máte. Tady vidíme krásně, že abychom s nima mohli obchodovat, začít obchodovat, tak jim musíme poslat 40 obilí a 50 datlí. Jak to uděláme? No, jenom na to klikneme. Nemusíte to mít tohle z toho, abyste poslali a odemkli si ty města. Nemusíte mít ve skladišti přímo u přístavu. To můžete mít ve skladišti kdekoliv, ve více skladištích a tak dále. Stačí na to kliknout, nemusíte to nikam přepravovat, přenášet a tak dále. Stačí na to kliknout, ono to zmizí ze skladiště. Jo? Máme 79 obilí, klikneme na tohle, bum, máme 40 obilí. Je to pryč. A stačí, koukám, jenom jedna věc. Nemusíte obě věci, stačí jedna nebo druhá. Je jedno, kterého si vyberete. Takže to je odemykání měst k obchodování. A teď vidíte, že tohle město chce nakupovat obilí, chce nakupovat datle. Roční limit města, to znamená za rok, jim můžete dodat 60 kusů té dané suroviny a jedno obilí nakoupí oni, nebo vám dají za to 38 zlaťáků. Za jednu datli vám dají 43 zlaťáků. My obchodujeme s Urukem a máme keramiku prodáváme, oni chtějí až 90 keramiky a dají nám za jednu keramiku 21 zlaťáků. Můžu se dostat nějak na ten základní? Tady. Tak. My teďka máme nastaveno, že já prodávám Uruku 20, Uruk si ode mě může koupit 20 keramiky a Ur si ode mě může koupit 20 cihel. To mám uskladněno tady. Cihly, keramiku. Kdybych chtěl třeba prodávat to obilí, tak tady udělám ještě jedno skladiště a prdnu tam obilí. Jo? Takže to je obchod. To je v podstatě způsob, jakým vyděláváte peníze. A to je asi všechno, co k tomu, co k tomu je. Dále na téhle mapě, co máme, tak se koukneme na ty chrámy. Těch surovin v té hře ještě možná jednou tolik, jestli jsem koukal dobře na nějaký screenshoty nebo něco, takže těch surovin je víc, ale obávám se toho, že to bude všechno to stejný v bledě modrým. Bude to ty stejný řetězce, ty stejné mechaniky, jo, nebude žádná změna, nebudete muset vymýšlet nic nového. Prostě stejně jako s datlema, ty se pěstují stejně, dělá se to stejně, je to všechno prostě nimlich to stejný, takže nějaká jako inovace v rámci tohohle do budoucna v odemykání surovin, že byste třeba odemkli. Co mi tady chybí třeba je možná nějaký jako specifický místo pro pěstování něčeho určitýho nebo pro těžbu něčeho určitýho nebo nevím, je to jíl můžu těžit kdekoliv, já nevím teda jako z hlediska asi geologie nebo co, jestli jako jíl najdu všude, kopnu tady do pouště a tady najdu jíl, je to možný asi, no nevím, ale je to škoda. Co se mi teda, jako, abychom uzavřeli tyhle ty, produkce a obyvatele a tohle z toho. Lidi. Jo, ještě se vrátíme k těm vilám. Vily, kromě toho, co jsem zapomněl úplně, vily kromě toho, že chtějí datle a ryby, tak chtějí taky abyste si dávali pozor na znečištění a půvab. V téhle mapě chtějí, abyste řešili půvab a znečištění zatím řešit nemusíte. To je zajímavé, že o znečištění vám, myslím, že to vás jakoby ta hra nenaučí v tom tutoriálu. Půvab, jo, ale znečištění, jako technicky za to asi jo, vám to tam vysvětlí. Znečištění řešíte, myslím, že
těma stromama, tady blokace znečištění. Musíte prostě obestavit stromama a je to. Jo, tady u těch dekorativních budov, nebo řekněme staveb, vidíte, co dělají vlastně, že tahle stéla dává 2 body k půvabu, tráva dává 1 bod, malá zahrada 1 bod jak k půvabu, tak k odstranění znečištění a tak dále, tak dále. Takže běžná vila po vás požaduje 6 bodů půvabu. Já mám 1459. V podstatě stačí, když postavíte tyhle ty vily takhle po 8, řekněme, mezi nimi uděláte mezery a mezi každou dáte takhle 1 stélu. Bohužel ty krajní trošku ostrouhají, takže tam musíte přidat takhle ještě 1 stélu navíc, takže celkem na 8 vil, 8 stél asi to půjde udělat ještě jako líp, si myslím. Ideálně jít, určitě jako lidi vymyslejí lepší nějaký tyhle ty sestavy, jak to prostě postavit tak, aby to jste využili naplno, ale to je ono, to je všechno. Hele, tady voda funguje stejně jako tržiště, to nemá smysl už se tím zaobírat, prostě postavíte studnu, dáte tam prodejce a nastavíte mu trasu, prostě žádná změna, nic zase, stejná mechanika úplně. Co se mi líbí na domech, nevím, co se mi nelíbí na domech je to, že já nevím, jako co to znamená 1,4 nebo 0,9 nebo... Líbilo by se mi třeba, kdyby to bylo, jako jestli to je jakože nad 1 je to dobrý, pod 1 je to blbý, je to možný, nebo kdyby to bylo znázorněné třeba v procentech, nebo 1,2 z něčeho, nebo kdyby to bylo třeba barevně znázorněný. Kdyby to bylo dobrý, tak to číslo je v zelený barvě, kdyby to bylo horší, tak je to ve žlutý barvě, kdyby to bylo jako kritický, tak je to v červený barvě. Jo, řekněme, že tady keramika začíná být lehce nedostatková, kdyby to šlo do žlutý barvy a třeba mlíko by tady bylo v zeleným. Nevím, prostě nějak znázornit, jako, jestli to je jako dobrý nebo blbý. Co se mi líbí třeba na těch produkcích je ta možnost, tahle mechanika, co tady vymysleli, to jako, že tam můžete přidávat, odebírat ty zaměstnance a přepravce a tak nějak si to nakombinovat ideálně, jak chcete, to je super, to se mi líbí. To jádro té hry je v podstatě v těch skladištích a přepravcích, tohle to je simulátor skladišť a přepravců, jo, nenechte se asi zmást nějakou, já nevím, já už si nepamatuju fakt Cezara, to jsem opravdu hrál nějak v roce 2000 nebo kolik to bylo, ale to je 21 let už, boha jo, ale prostě tahle hra je o skladištích a o přepravcích, o ničem jiným to není, o tom, aby vám přepravci přepravovali z budov do skladišť a karavany ze skladišť do skladišť a tak dále, takže to je tohle z toho. Nelíbí se mi spousta prvků ještě, ale na to se mrkneme tady po tomhle chrámu. Chrámy. Chrámy jsou takový special budovy, které tady můžete postavit. Máme tady, co je tohle? Design podle šablony. Vy si můžete dokonce vybrat šablonu, no to je zajímavý. Jak to funguje? To jsem neskoušel ještě. Když si tady přihodíme tohle, aktuální dílek. Opravdu chceš přepnout do manuálního? Ne, počkej, já chci... Velmi to jako postaví něco automaticky? No nic, já to teďka stavit nebudu, ale to je zajímavý, to bych ještě docela rád možná prozkoumal někde, ale každopádně tady je možnost stavit chrám manuálně. Vy si postavíte takhle základní jakoby stavební desku, řekněme, tu nemusíte, tady když to je červený, tak to bude postavit, to je v pohodě. Jde o to, že ten chrám má nějaký maximální hranice a minimální hranice, to tmavě zelený je ta maximální hranice, kde můžete stavět, to světle zelený je ta minimální hranice, kde můžete stavět, jo, takže já jsem tady postavil v podstatě na té minimální hranici té stavby, mohl bych to postavit širší, prostě větší a tak dále, ale nepostavil jsem to. Když začnete stavět takhle chrám, tak se vám odevře ten panel, ta stavba, vy stavíte sami, jo, vy stavíte takhle zeď po zdi, políčko po políčku, což je fajn, to se mi líbí. Můžete si vybrat výšku zdi, takže můžeme postavit takhle vysokou, můžeme si postavit takhle nízkou, můžete si vybrat styl nějaký. Bohužel, co mě trošku trápí tady je, že vy si tady třeba, můžete si vybrat i barvu, jo? Tak řekněme, vezmeme si tuhle výšku, to se mi tady zobrazí, vezmeme si tenhle styl. Když si přepneme na tenhle styl, tak vypadá takhle, zajímavé. Když si přepneme na tenhle styl, to vypadá stejně. Když to postavíme, to vypadá takhle, když to zbouráme, jo, tady máte cihly,
Jo, jakože ten styl za prvý se nezobrazuje v tom náhledu. To by bylo dobrý, kdyby se vám zobrazoval v tom náhledu, když měníte styl, tak aby se mi zobrazil jako už při tom. Barvy, můžeme si nějak ťukat barvy. Barvy se taky nezobrazují v náhledu. Až to postavím, tak se mi zobrazí ta barva. No, to je taky škoda trochu. Jedna věc, můžete stavit tady speciální dílky, to jsou jako nějaký schodiště, takhle jako kolmý a boční a tak dále, nějaký jako brány, to je všechno pěkný, to je super, dekorace jsou, to mě trošku zklamaly ve výsledku, protože je můžete dávat jenom na předurčený body, ale to je asi detail, to by pak zahrnovalo ten engine přepracovat, aby si ten člověk mohl tou vázou někam hýbat, a to je možná asi zbytečný, prostě si můžete dát takhle dát bum bum a je to jako to je v pohodě, to je tohle z toho odstranit dekoraci, okay. Máte tady vybrat konfiguraci podlaží, to je dobrý. Aplikuj vybraný styl na celou barvu podlaží, jo, ok, to je taky dobrý. Co je blbý je, že jestli jsem to pochopil dobře, tak se vám neudrží. Já mám první podlaží mám v nějaký takovýhle barvě, červená, zelená, jo. Byl by fajn, kdyby se mi ta červená, zelená tady jako uložila. Byl by fajn, kdyby ty podlaží byly očíslovaný tady, tady přepínáte mezi podlažíma. Máme 1, 2, 3, 4, 5. Když uděláme v jakým se podlaží, nevím. Jo, rychlá orientace, prostě číslo 1 z 5, 1, 2 z 5 a tak dále, vše mít to tady, to by bylo super. Druhá věc, bylo by fajn, kdyby, když už mám takhle postavený chrám a přepínám mezi těma podlažíma, kdyby se mi automaticky jako ukládaly ty styly a ty barvy těch jednotlivých podlaží, to znamená, jsem na prvním patře, tady by to mělo změnit na červenou, zelenou a na ten styl, jakým to mám postavený. Přepnu na druhý patro, tak se mi to automaticky přemění na tohle podlaží. Přepnu na další patro, tak se mi to přemění na tuhle tyrkysovou bílou, přepnu na tohle, jo, a zase. Prostě já jsem stavěl ten chrám, jsme to stavěli na streamu, stavím a pak si říkám, je, já jsem tam zapomněl v třetím patře udělat tohle, tak si tam tak to tam přepnu a chci to tam dostavit a najednou už mám změněnou barvu na barvu, která je v pátém podlaží, protože to jsem dělal jako poslední, že? Tak to byla barva. A teď já už jsem nevěděl, jak to bylo nakombinovat, jak jsem to musel nějak jako hledat a ono tady jde vybrat, co to je, vybrat konfiguraci podlaží. A to mi vybere jako To je kapátko. Ale proč to nezůstane? Proč zbytečně klikat znova? Proč to nezůstane všechno uložený? Přepnu, jo, tak jak je to nastavený už. Když už edituju ten chrám, tak to je zbytečný. Ještě spousta jako dalších věcí. To jsou chrámy. No. Chrámy jako jsou fajn, vypadá to pěkně. Budou to takový jako dominanty těch měst. Nevím úplně, jestli má nějakou funkci jako herní, mimo to, že je to jako hezký. Možná, nevím. Každopádně, jak se dělají chrámy? Chrámy se dělají v podstatě tak, že postavíte tu základovou desku a pak musíte postavit tenhle ten tábor. Ten tábor musíte postavit někde u hranice nebo na hranici tý, nesmí být v té minimální zóně, může být v té maximální, anebo na hranici s tím maximální, nemůže být bokem. Jo, to je tábor, do kterého budete převážet cihly. Cihly... počkej, jsem odstradil jiný monument, si smažu. Jo, tenhle chci smazat. Jo, dobrý. A ten tábor můžete smazat z toho, což je škoda. Počkej, tady nechám, kdybych náhodou chtěl někdy opravovat ty věci v tom. A jenže samozřejmě to smazalo všechny ty cíly. A fakt, tam bylo tak 400 cihel. Ach jo. A tomu to smazalo cestu. Cihly dopravujeme. Jo, počkej, ok. Tak, si můžeme ukázat, jak dopravujeme cihly. Cihly dopravujete do tohohle skladiště. Tohle funguje v podstatě jako jakýkoliv jiný skladiště, takže mezi ním a klasickým skladištěm můžete použít karavanu. Karavanu si tady máme nakliknutou, aby zde bral a zde dával
Takže tady máme, aby vyndával, a tady už nemusíte nic nastavovat, protože odsaď už prostě ty cíly nikdy nedostanete. Jakmile sem donesete, tak máte smůlu. Kdybyste se náhodou rozhodli, jakože těch 400 cihel, který jste tam zapomněli, nanosili, náhodou chcete použít někde jinde, tak bohužel. Bylo dobrý, kdyby to fungovalo jako normální skladiště třeba. Nebo mělo funkce normálního skladiště aspoň. Jo, no a pak postavíte prostě patro po patru, s tím si můžete vyhrát, to je skvělá, to se mi líbí, to je něco podobného třeba jako ve Foundation, stavíte ty budovy jako modulárně, že postavíte jeden barák, tomu napojíte věž, pak zase druhý barák a všechno to k tomu nalípnete a tam aspoň ve Foundation můžou ty jednotlivé baráky plnit nějakou funkci. Tady nevím, jestli to má vyložit nějakou funkci, kromě té okrasné, teda asi možná ne. Ono vám to napíše, jako že ten chrám je zasvěcen tomu a tomu bohu, který sloužil tomu, ale jako zvedne vám to o 10% produkci třeba obilí, nebo asi ne. Takže je to čistě asi dekorativní záležitost. Zvedá vám to prestiž, tak to jsem chtěl říct. Zvedá vám to prestiž a prestiž mi klesla. Wow, prestiž mi klesla ze 140 na 102. Proč? Protože ono to jakože nebylo dokončený. OK. Jak jsem to editoval, tak jsem to musel dokončit. No a to je tohle z toho okno, který vám tady prostě vyjde. Je dokončený a nějaký lore zatím, že jo, Bůh starověké Mezopotámie spjatý s farmařením, léčením, lovem, že jo. Trošku jako nějaký historie asi, ale v rámci hry nějak jako vám to asi nepomůže. No a pak si k tomu můžete, aby to vypadalo jako echt hezky, tak takhle udělat nějaké jako dekorace. Prostě nevím, jo, můžete si to tady vyzdobit pomocí těch pár věcí, co tady je. Těch pár věcí je tady jenom na téhle mapě, ono pak vám to určitě odemkne víc. Jako jsem zvědavý, v jaký té misi z těch 16 máte pak odemknutou už plnou hru. Jestli máte odemknutou plnou hru až v poslední 16 misi, tak je to hodně špatný. Ale myslím si, že ne, myslím, že to budete mít asi odemknutý už dřív. Ale i tak prostě víc jak polovina misí, nebo možná polovina misí bude tak nějak asi jako prázdná. No. Vidíme, že my nestíhají cihly vyrábět, nebo prodáváme strašně cihly. Takže to je takhle jakoby asi Nebukadnézar. Upřímně nevím, jestli v dalších mapách přijdou nějaký nový extra mechaniky, kterých jsme doposud tady neviděli. Nevylučuju to, ale nevidím to nějak jako extrémně pravděpodobně, spíš, jak jsem říkal, to bude to stejný v bledě modrým, prostě furt dokola. Což je škoda, protože tohle v podstatě veškerá celá hra. A musím říct, že spousta lidí, jako, nebo spousta, docela dost lidí, co jsem viděl různě na diskuzích, všude možná někde vycházely recenze, tak si stěžovali na jednu věc, že tahle hra postrádá duši. Že tahle hra postrádá jako atmosféru, že tu nejsou lidi na ulicích, jo? že nevidíte obyvatele chodit, vidíte jenom přepravce a karavany. Lidi vidíte jenom, když přijdou do domu a odejdou z domu. Jako když přichází do města a odcházejí z města. Nevidíte normálně jako za běžného dne tady někde pochodovat a procházet se. Na jednu stranu to může být způsobeno tím, že třeba ten engine to nedá. Může to být způsobeno tím, že kdyby tohle je relativně malá mapa a máme tady 5460 obyvatel, což je jako docela dost. Kdybychom pak měli ještě nějakou dvojnásobnou třeba mapu, dvojnásobně velkou mapu, tak mít... Já nemám ani jíl, sakra. Jak to, že jsem přišel o všechen jíl? To je masakr. OK. Můžu si postavit další ty. Další, a na to tady dlabůž. Takže, jako, ano, chápu, že to může být způsobeno třeba enginem, že třeba, nevím, co to je za engine, ale že to může být způsobeno třeba, že by se ta hra sekala, lagovala, FPS by dropovaly. Je to náročný na procesor, že jo, pak tyhle výpočty všech těch lidíček, víme, jak Planet Zoo prostě při 3000 návštěvníků už jde do kytek celá optimalizace a už jako více jak 30 FPS, pokud nemáte mašinu za 50 000 a víc, tak z toho nevymáčknete. Prostě to je limitace toho engineu a té hry, jak je nastavená. Na druhou stranu, tady v téhle hře tady nebudete generovat lidičky, který mají milion informací o sobě a ta hra si je musí pamatovat a vypočítávat a propočítávat a zjišťovat a ukládat a tak dále. Tyhle lidičky můžou být čistě vizuální.
nemusí být klikatelný, nemusí mít vlastní jména, nemusí mít údaje o tom, kde bydlí a kam jdou a kde pracují a co jedli a jak se jim tady líbí a co si myslejí o vládci a kolik berou peněz a jestli platí daně a co měli k snídani a tak dále a tak dále. To prostě nemusí tady být, může to být čistě vizuální, to by teoreticky možná stačilo. Ovšem upřímně mě osobně víc jak než třeba to, že tady chybí lidičky v ulicích, asi nejvíc vadí ta nedostatečná hloubka té hry ve smyslu, že prostě tady není, jako já mám nahráno 10 hodin, což je relativně málo na takovýhle typ hry a já mě to jako už neláká hrát dál, protože nemám co jako objevovat dál, kromě toho, že mi tu přibude měď a šperky, což je vlastně stejný. Jo, další mapy přibude nějaká, můžeme se rovnou podívat, počkejte, nahrát hru. Let's play. Na další mapě přibude měď, kterou musíte kupovat, nemůžete ji těžit, takže možná budete když budete těžit pak, třeba jsou dvě možnosti. Jak říkám, já nemám odehráno další, takže nevidím, co je na další mapě, že jo. Ale tady máme, nám přibyly měď, a což nevidíte nikde napsáno, co to je za surovinu, když na to najedete. Všude mají nějaký popisky, tady je popisek, tady je popisek, tady je popisek. A jako jasně, je to samovysvětlující. Když udělám tohle, jo, pak přibylo ještě tohle, na to se mrkneme. Je to voda jako samovysvětlující, asi jako, že to poznáte datle a rybu a cihlu, ale jako bronz, měď, jako doba bronzová ještě asi nebyla, že v téhle době, nebo jak to bylo, nevím, už jsem z základky dlouho. Železo asi ne, nebo jo, nebo co to je za kov? Tohle jako šperky asi nějaký, nebo jo, jakože, a pak se dozvíte, že to je měď prostě, někde ve skladišti, nebo kde to je tady, měď, jo. Tady ten popisek je. A furt mě teda jako vadí, že popisky, že, nebo vadí, tady chybí prostě popisky. Když už je máte všude, tak je dávejte všude. Tady jsou. Půvab a znečištění, ale tady nejsou. Škoda, chybí. Jdete detail, to je kravina, že jo, ale prostě chybí to tam. Nejvíc mě vadí ten bug s tou hudbou a s těma zvukama. Ten je nejvíc otravnej, teda upřímně. Ale tady nám přibyly další dvě suroviny, ok, měď těžit nemůžeme, nevím, jestli třeba vůbec v téhle hře nemůžeme těžit měď a můžeme ji jenom dovážet, anebo přijdou třeba mapy, kde bude nějaký, jako tady bude třeba takhle jako místo a tam můžeš těžit měď. A jo, to jsem čekal, že bude třeba s jílem nebo s něčím takovým a ne, to třeba to přijde, nevím, kdo ví. Tady musím dovážet. A jsou tu šperky. Pravděpodobně jsou to šperky, nebo co to je vlastně, šperky? Měděné šperky, ok. Ty můžu asi vyrábět možná někde, nebo... Měďařská dílna. Spotřeba měď a vyrábí šperky. Ok, tak to budu tady moc vyrábět. Tam pravděpodobně budou pracovat měšťani možná, nebo já nevím, podíváme se. No jasně, tady už pracují měšťani, jo? Takže tady budou pracovat, tady budou fungovat nějaký ty sociální vrsty a la ano. Ok? Takže prostě v některých budovách pracují rolníci, v některých měšťaní, pak budou další asi už nějaký ještě, že jo? Další nějací lidi, možná, nevím, jak to bylo v té době, jestli ještě po měšťanech něco bylo, nebo jestli v té době vůbec byli nějaký měšťaní. Otroci tu nejsou, ale to není moc. Otroci tu nejsou, no, to by mohly být otroci. takže tohle, jo, to šestá mapa odemkla další dvě suroviny a jednu budovu, nebo dvě budovy v podstatě. Jedna budova je ta měďařská dílna, druhá budova je to kněžský obydlí, který dodává víru. Předpokládám, že když budu stavět tu vilu, tak ty lidi budou chtít asi víru. No jasně, na další úrovni chtějí šperky a na další pak ještě a chtějí kněží. A už mají limit pro znečištění, takže nemůžu postavit někde prostě tady u těch cihelen nebo u tohle z toho... ty jejich vily, to budeme muset stavit třeba někde bokem, jo, takže to je jako tak nějak všechno, no, co mě vadí asi jako nejvíc na téhle hře je to, protože že toho tady víc není. Teďka vyšel zpráva od nich na Steamu, jakože děkujou a že pracujou na sandboxu. Tyhle hře, když ji koupíte za 20 euro, tak je máte jednu kampaň, jednu jedinou kampaň, která obsahuje 16 misí, nebo 13, kdo ví. Z čehož polovina je tak jako řekněme tutorialových, nebo respektive nemají plně odemknutou hru.
Takže jenom na polovině pak máte plně odemklou hru. Proč neoddělit tutoriál a kampaň, že jo? Na kampaň jako v čem, proč je to kampaň? Tam není, jako, oni tam píšou nějaký texty do začátku, tam se vám píšou nějaký, když dáte kampaň, tato kampaň vás provede celou historií starověké Mezopotámie a všemi jejími významnými milníky od prvního, jasně, ok, dobrý, cool. Takže tady máme jakoby ty významný nějaký body toho, jo, ono to mají asi jako rozdělený, že prostě první mise je ten předkeramický neolit, takže umíme jenom chleba dělat a mlíko. A nic jiného dělat neumíme, takže první, jo, tam nás naučí tyhle věci. Druhá, jo, zase třetí, čtvrtá a postupně odemykáme, jak civilizace, jak lidstvo odemykalo, řekněme, v životě věci, naučili se dělat, kolo, okay. Nebo je keramika, jo, a tak další věci, prostě tak to odemykáme. Tady nevidíte prostě, kolik je tam misí dál, aspoň u zamknutí, že byste je viděli, ale nevidíte. A prostě, já nevím, jako ta kampaň, dobrý, tak si kliknu na tohle, vyberu si to, je tady popis. Kolik lidí to bude číst, nevím. Myslím, že moc ne, asi. Ale je to hezká, jako taková nějaká historická vložka možná. Možná by to chtělo líp jako zakomponovat, nebo tam udělat nějaký příběh třeba v rámci toho, nebo prostě tu, z té kampaně udělat skutečnou kampaň, nejenom jako jednotlivý body v historii, protože to je takový, jako nějak to provázat a udělat z toho skutečnou kampaň. A hold, ale to furt nemění nic na tom, že prostě ta hra je jako prázdná a to je všechno, co v té hře máte, jo, jako v základu, když si koupíte. Pak jsou tu módy, takže spolíhají na módy a na moderskou a na workshop na Steamu vlastně. A scénáře, ty jsou prázdný, ty pravděpodobně asi taky stáhnete z workshopu na Steamu. Takže to je všechno, jakoby, co je v té hře, jedna kampaň, 16 misí. A spolíhat na módy, nevím, není tu sandbox, ten plánuju vydat až dodatečně v nějakým patchi. A další kampaně asi plánuju možná třeba vydat dodatečně a nějaký další prvky. Počkej, to už jsem někdy slyšel, jak se to jmenuje. To se jmenuje nějak předběžný přístup se to jmenuje. Jo. Hra, která je dokončená, já osobně jako, jak si představu hru, která je dokončená, je tak, že pokud nejste teda Paradox Studio, tak hra, která vyjde, tak je hotová a peče, který vycházejí, tak akorát opravujou chyby. Čas od času vyjde třeba nějaký, dřív to byly datadisky, bohužel, dnes jsou to DLCčka, vyjde nějaký DLCčko s novým obsahem, přidá kampaň, přidá vizuální věci může přidávat klidně. Jo, za 5 euro prostě DLCčko s vizuálním packem nějaký, proč ne, ježišmarja, když si to chce někdo koupit, tak si to koupí, že jo. Ke hře to nepotřebujete, ale může to být pěkná záležitost. A odepkne vám to prostě další věci. Hra, která je v předběžném přístupu, si představuju tak, že je třeba, řekněme, z 60% hotová. Občas tam je nějaký bug. To jsme tady narazili na pár bugů. Obsahově není úplně ještě jako naplněná, což jako upřímně, jestli tohle podle nich už obsahově jako naplněný, tak je to prázdný. Nebo není to tak plný, jak by to mohlo být a jak bych si představoval a mnozí jiní taky. A postupně se do takového předběžného přístupu ještě dovydávají další věci v průběhu doby. A všechny tyhle věci tady platí u Nebukadnézara. Takže pro mě je to v podstatě předběžný přístup, který se tváří jako, že je vydaný, ale vlastně není. Ono to je způsobený tím, že tyhle malé studia a tyhle indie studia hold prostě samozřejmě nemají peníze, to je jasný. A vývoj hry není levná záležitost a musí to z něčeho financovat. Takže většinou se zadlužejí, většinou to financují ze svých úspor. Možná, když mají strašně velký štěstí, tak najdou nějakého sponzora, který jim hodí nějakou tu korunu, nebo dolar, nebo něco a prostě můžou to financovat. Jenže bohužel hold někdy občas se stane, že prostě ty peníze nejsou, že jo. A jediný, co pak zbývá, je vydat tu hru třeba v předběžném přístupu.
A helejte se, máme takovouhle makovouhle hru, je to v beta verzi, máme o to o 60%, tady je plán, co chystáme do té hry přidat. A když teda budeme mít dost peněz, a takhle by vypadala, kdybychom to dokončili a kdyby to bylo všechno jako hotový, jo. Tak tady máte, stojí to tolik a tolik, kupte si ji. A za ty peníze, které z toho předběžného přístupu vydělají, tak prostě to všechno napumpujou zase zpátky do té hry, aby ji mohli dokončit a dodělat. Tak to prostě dneska chodí, že jo? Pokud nejste nějaký větší studio, který má prostě finance a sponzory a všechno. Jo. Bohužel jako v dnešní době a díky spoustě nevydařených titulů a různých podvodných nebo různých podvodníkům a studiím, který prostě nejde o hry, ale jde jenom o tom vydělat, tak se ze slova předběžný přístup stalo docela takový jako sprostý slovíčko. Se nám tady rozmohl takový nešvar. A možná některý studia hold se toho bojejí, toho předběžného přístupu, protože ono to sebou taky nese takový jakoby negativní věci. Jestli se vám to dá takový ten finanční boost, tu injekci, ale taky se stane, že prostě ta hra, když vyjde v tom předběžném přístupu, tak ono to má být jako, hele, tady máme jako hru. Ale počkejte, až za rok vyjde, jo, a pak ji hrajte taky hodně. Ale většina lidí prostě hraje v tom předběžném přístupu a už tak nějaký, už pak nemá zájem moc třeba, nevím ty procenta, ty údaje, ale třeba pak už nemají čas nebo chuť jí hrát, až vyjde prostě zase za nějaký ten rok, rok a půl nebo za nějakou dobu a až bude kompletní. Takže to je problém, no. Tak možná, jestli, já nevím, já do tohohle nevidím, ale přijde mi, že prostě Nebukadnezar není úplně dokončený. Není tam všechno, co by tam mělo být. Takže pokud měnil jsem recenzi i na Steamu, doporučuji na nedoporučuji v aktuálním stavu. Jak se to změní, jestli se to změní, jestli tam přidají nové věci, co všechno bude moct být udělaný nebo zlepšený pomocí modů, ale spolíhat v rámci tohohle na mody, to je smutný. Se nedá. Bylo by fajn prostě, kdyby, nebo takhle, tuhle hru doporučuji za A jakože dobrá v rámci možností, za 50% ve slevě bych ji doporučil asi určitě, jako těch 10 hodin tam dáte, ale fakt jako ono tam není moc co dělat. Pokud vás baví tyhle řetězce, tak jako jo, ale existuje spousta jiných lepších her v tomhle stylu. Nebo úplně ne v tomhle klasickým, jako klasickým stylu, ale podobným typu výrobním a řetězcovým. Ale pokud prostě přidají další jako věci, tak asi se to bude dát doporučit. V současnosti asi úplně ne. Jako. No, to je všechno. Já jsem to chtěl držet zkrátka, to video, nebo krátký, ale nejde to. Jsem musel říct všechno, co jsem chtěl. A tak jsme se nachýlili teďka ke konci 43 minut. Snad se jim to podaří nějak jako zvrátit, zlepšit, protože by to bylo škoda, aby tahle hra jako zapadla. Protože jak říkám, jako tam není co a po pár hodinách už prostě to dáte pryč a zapomenete na tu hru, což není dobrý. Jo. Bylo by dobrý si tuhle hru pamatovat a hrát jí prostě desítky hodin. Snad. Někdy. To je všechno pro dnešek. Pokud se vám video líbilo, dejte like, pokud máte nějakou myšlenku, kterou byste se chtěli podělit, napište ji do komentářů a já se budu těšit zase na příště. Tak čau.